rozhodl jsem se si obnovit volant tady tím návlekem. Už jsem tady trošku začal. Do tohohle návodu. Tak dlouho mi to bude trvat, tak tam je tady nějaká mucha, která mě sere. A je pryč. Tak jsem to dodělal, hodina 7 minut. Tady jsem to trošku skrabatilo, nevím proč. Asi jsem to tahal z jedné strany víc, ale jako dobrý. Myslel jsem, že to dopadne hůř. Super, drží to. Kroutí se to, toto je hlavní. Drží. Paráda. Až to i toto, no dobře, no tak. Ale jo, líbí se mi to. Dobrý. Super. Ráda.